Vítejte u zpravodajství Masarykovy univerzity. Pojďme se podívat, jaké události hýbaly univerzitním děním. 100 litrů krve si ke stým narozeninám přeje Masarykova univerzita, a to nejen od vlastních studentů. Do dvou brněnských nemocnic jsou vítáni i všichni ostatní zájemci. Počet dobrovolných dárců krve totiž dlouhodobě klesá, zatímco potřeba krve v nemocnicích roste. Jedním odběrem lze přitom zachránit až 4 lidské životy. Odebrat vzorky, vyplnit dotazník, změřit teplotu a pak už jen čekat na výsledky. Jestli je studentka Tereza Kleiblová vhodným dárcem krve, se rozhodne za dveřmi ordinace. Když jsem se rozhodla vlastně darovat krev, tak jsem si četla na stránkách, jak by se dárci měli chovat. Takže už od včerejška jsem nepila alkohol a nejedla jsem tučné jídla. Ptají se na aktuální zdravotní stav, na prodělané vlastně onemocnění. Povinně vyšetřujeme na základě legislativy takzvané infekční markery, čili že žloutenku B-čko, C-čko, HIV virus a syfilis. Potvrzeno a schváleno. Tereza Kleiblová může darovat krev. Dobrovolníků jako ona je ale málo. 100 tisíc. Tolik dárců krve aktuálně českým nemocnicím chybí. Potřeba krve přitom roste. A to nejen na operačních sálech, ale také při výrobě léků. My dárci vezmeme plnou krev, ta se dá do centrifugy a ostředí se. Oddělí se plazma a červené krvinky. Plazma se vezme, zamrazí se. Dáváme ji pacientům, kteří mají krvácení, abychom zastavili, protože krev obsahuje, ta plazma obsahuje srážecí faktory, které vlastně nám pomáhají zastavit krvácení. Nejen těmto lidem chce pomoct Masarykova univerzita. Ke svému stoletému výročí plánuje vybrat 100 litrů krve a sehnat tak nemocnicím nové dárce. Lékařská fakulta si všimla, že dárci jsou neustále vyzývaní k tomu, aby přišli darovat krv, že je určité krvné skupiny nedostatok. Tak nám to přišlo jako taká pěkná myšlenka. Akciu jsme nakonec predložili až do 28.1., kdy naša univerzita slaví 101. narozeniny. V Brně mohou lidé darovat krev na dvou místech. Ve fakultní nemocnici u svaté Anny a také na tkáňovém a transfuzním oddělení fakultní nemocnice v Bohunicích. Promuny TV, Jakub Doubek a Kristýna Matute. Nový rektor Masarykovy univerzity Martin Bareš převzal rektorský řetěz po Mikuláši Bekovi. O své plány pro vedení univerzity se podělil v rozhovoru s Muny TV, který můžete sledovat na našem YouTube kanálu nebo Facebooku. Nejslavnější vězeň Špilberku Baron Trenk po 270 letech opět ožil díky odborníkům z Masarykovy univerzity, kteří 3 roky zkoumali jeho mumii. Do rekonstrukce jeho těla se zapojili i studenti Přírodovědecké fakulty a fakulty informatiky. Mumie je stará 270 let. Do tváře barona Trenka mohou lidé pohlédnout díky antropologům, kteří už 3 roky zkoumají jeho tělo pohřbené v kapucínské hrobce. Studenti Masarykovy univerzity, přesněji Přírodovědecké fakulty, se podíleli na dílčích úkolech, které jsme měli při zpracování obrazových dat, ať už to byla segmentace a zpracování CT záznamu, anebo pak práce s 3D modely. Součástí výstavy je digitální animace barona Trenka, jak hraje na housle či šermuje. Výsledkem celé této práce, skoro 3 leté, je to, že se unikátním způsobem podařilo rozpohybovat historickou osobnost. Návštěvníci se dozví například o jeho válečných zraněních, zkaženém zubu či dlouhých prstech. Pro mě to velmi příjemně překvapilo, celé to prostředí, bylo to velmi pěkně zpracované. Určitě to malo takého toho ducha, kterého jsme očekávali, že to bude mít. Celkově tam se asi nedá vypíchnout jedna věc, to je prostě něco, v čem jsem v šoku ještě teď. Baron Trenk přitom na Špilberku není poprvé. Jako velitele vojska Marie Terezie ho tu v 18. století věznili. Na Špilberku strávil baron Trenk zhruba rok svého života. Z cely, ve které byl vězněn, už zbyly jen základy. Co víme, tak se poměrně dobře upíjel tady na tom Špilberku. Podle všeho prý dobře hrál na housle, zpíval, takže tím si vším si mohl krátit čas. Ja. Pohlédnout do tváře na Špilberku vězněné legendě budou moci návštěvníci ještě do konce roku. Pro Muny TV Jakub Doubek a Jana Drápelová. Začala stavba tramvajové trati za 1,4 miliard korun u univerzitního kampusu. Nová linka usnadní od roku 2022 studentům a zaměstnancům Masarykovy univerzity dopravu, kterou nyní zajišťují jen autobusy. Součástí projektu je zřízení 2 nových zastávek, nemocnice Bohunice a Nová Jihlavská, která bude pod zemí.
Na závěr bychom vás chtěli pozvat na nadcházející univerzitní akce. Běh o pohár děkana Fakulty sportovních studií startuje 5. listopadu a je otevřený veřejnosti. Registrace začne v den závodu ve 13 hodin. Také vás zveme na Ekonomicko-správní fakultu, kde 7. listopadu v 10 hodin začne konference 30 let transformace české ekonomiky a společnosti. Následuje sport a tak předávám slovo Františkovi. Na konci září začala nová hokejová univerzitní liga. V prvním zápase tým Masarykovy univerzity prohrál proti Kavalírům z VUT 2-3 na nájezdy. Povýhra 4-1 nad Budějovickými černými psy nebo 2-1 nad pražskými Engineers však okupují první místo ligové tabulky a nejsou pozadu ani v kanadském bodování. Nejlepším hráčem celé ligy je Petr Bustin se 4 góly a 6 asistencemi. Další zápasy budou následovat v prvním listopadovém týdnu. V univerzitních ligách se od začátku září hraje malá kopaná. V první lize vede tým Agrostroj s 9 body. Tabulce střelců vévodí Jakub Mojto z primrhaných talentů. V druhé lize vede s 9 body tým Dopiem a Pudem. Nejlepším střelcem druhé ligy je Filip Těžký z Boca Juniors se 4 zásahy. V soutěži třetí jsou první Loverboys FC, kteří mají bodů 12. Tabulce střelců vévodí Mario Jiménez z týmu ESN Muni FC. Děkujeme, že jste sledovali univerzitní události. Těšíme se na vás u dalšího vydání zpráv. Zatím nás sledujte na Facebooku.